Prosím pozor, spěšný vlak číslo 1858, dopravce České dráhy do stanice Teplice nad Metují a Broumov s odjezdem v 16 hodin 0 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 4. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, v úseku Police nad Metují až Broumov je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce.